vůbec nebylo, že bych si řekl, jo, teďka chci vydělávat miliony a založím si svůj první projekt a postupem času se to bude zlepšovat a zlepšovat. Žádná reprezentace v tu chvíli nebyla, takže nás lidi začali nazývat neoficiální reprezentací. Já jsem si založil prostě jednoduchý facebookový stránky. Já jsem si řekl, že v momentě, kdy budu schopen skloubit v jednom dni školu, své projekty a floorball, tak se tomu dám fajfku a do té doby to jsem schopný jako dělat a nepotřebuju si říct, hele, teď už toho mám moc, teď bych prostě něco měl ubrat a tak. Ahoj, já se jmenuji Adam Vojnár, vítej u Adam Vojnár podcast. Dneska tady mám hosta, jmenuje se Jonáš Kůra. Jonáš, já tě tady vítám. Ahoj. A Jonáš je podnikatel, je mu dnes asi úplně ne, ale je ti 19 roku, že jo. A věnuješ se podnikání už nějakou dobu, taky hraje floorball od svých přibližně 4 roku. A Jonáši, co tě přivedlo vůbec k podnikání? A jak dlouho to vlastně děláš? To je hrozně těžká otázka, protože já jsem, když jsem vlastně začínal s nějakým svým prvním projektem, tak to vůbec nebylo, že bych si řekl, jo, teďka chci vydělávat miliony a založím si svůj první projekt a postupem času se to bude zlepšovat a zlepšovat. Mm-hmm. Řekl bych, že mě tak nějak k tomu dovedl floorball a ten floorball mě k tomu tak nějak i jakoby částečně vychoval, protože vlastně můj první projekt, který jsem založil, byl projekt Peaches a původně to bylo s nějakým záměrem sdružovat talentovaný kluky a moje kamarády vlastně napříč celou Českou republikou, protože jsme se hodně málo potkávali a založili jsme si takovej sranda tým a postupem času díky sociálním sítím a díky vlivu vlastně okolních lidí se ten projekt rozrůstal, přibývali nám fanoušci na Facebooku. A co to je ten Peaches, co to znamená? Pro neflorbalovou komunitu je to hrozně těžký na vysvětlení, abych tady o tom mohl povídat dny a noci, ale ve zkratce, měl jsem spoustu kamarádů napříč republikou, se kterými jsem se chtěl potkávat častěji než prostě jednou na konci roku, kdy je taková florbalová funny sezóna, bych to nazval. A to byl takový nějaký prvotní záměr. Udělali jsme si svůj vlastní tým a řekli jsme si, že budeme jezdit v průběhu té náročné sezóny, že si dáme turné navíc a že prostě budeme spolu a budeme nějak si užívat srandy. Mm-hmm. No a vzhledem k tomu, že tady tahle jakoby ta skupinka, co jsme tak jezdili, tak jsme patřili zároveň k nějakému takovému výběru republiky, tak že to tak lidi začali vnímat, že to je taková neoficiální reprezentace, nám bylo prostě jakoby 14 a nikdo žádná reprezentace v tu chvíli nebyla. Takže nás lidi začali nazývat neoficiální reprezentací. Já jsem si založil prostě jednoduchý facebookový stránky, kde a jsme si přidali nejdřív nějakou fotku z Google, pak jsme si nechali od grafika udělat logo. Mm-hmm. A tak nějak jsem chtěl jít cestou profesionality, kdy jsem měl pocit, že v tom florbale profesionalita chybí a já jsem ji tam chtěl dostat. Chtěl jsem nám připravit podmínky, které ve florbale nejsou úplně běžný, ale například v hokeji a naši vrstevníci si je užívali. Jezdili jsme na turnaje, kde jsme si dopřávali dobrý hotely, měli jsme to za malý peníze, měli jsme kolem sebe spoustu partnerů, kteří nám vlastně vytvářeli to prostě středí. Ale to až v podstatě za chvilinku to bylo. Vznikl jeden tým, lidi se na to začali nakupovat a říkali, hele, založte druhou kategorii, založte třetí kategorii. Ve finále nás, nebo je 7 kategorií, se kterými jsme objížděli turné v Česku, protože to bylo jakýsi výběry republiky, tak jsme ty turné dost vyhrávali a to nás dostalo do toho podvědomí té florbalové komunity, kdy nám psali třeba malí děti, můžu si za vás zahrát, jak je možný se k vám dostat. A to byl takový nějaký prvotní krok postupem času vlastně, protože už je to teďka zhruba 5 let, to je a něco, tak se k tomu začaly nabalovat další projekty, jako jsou kempy, děláme akademie, máme takovou připravujeme hráčskou agenturu, takže snažíme se ten florbal, já mám rád profesionální prostředí a trošku mně přijde, že v tom florbale chybí. Ještě pořád dneska chybí, anebo v té době, jak jste to zakládali? Ještě pořád. Ještě pořád chybí. Ještě pořád. Na jak dlouho vidíš, že to je běh, na jakou trať, prostě je to dekády, 10, 20, 30 let, anebo vidíš, že třeba za pár let, když se pár jenom maličkosti změní, tak už to bude jako perfektní, jak si to představuješ?
Já věřím, že ten směr, jaký máme tady s tímhle projektem, tak mě dává smysl v tuhle chvíli, ale aby se změnilo profesionální prostředí v celém florbale, si myslím, že ještě chvilku bude trvat. Věřím, že tam jednou prostě do toho profesionálního sportu dospěje minimálně těma podmínkama, který se jako těm hráčům nabízí, ale ještě to chvilku bude trvat. Jestli 5-10 let, to nedokážu říct, ale věřím, že to bude co nejdřív. Mm-hmm. Vidím, že to je vlastně neziskovka, je to spolek. Je to spolek, je to jo, spolek. Jo, jo. Je to nějak ziskové, anebo je to jako postavené jako biznis, anebo je to spíš jenom jako něco jiného? Úplně ta první myšlenka, která vlastně vznikla, kdy budeme dělat výběry republiky, tak byla úplně nezisková. Já jsem se prostě snažil těm klukům, mě to hrozně bavilo a bavilo mě ta jejich radost, radost jejich rodičů, kteří jezdili na turné. Jezdili jsme prostě, bylo nás 150-200, jeli jsme na jeden turné a já jsem musel zařídit kompletně všechno, hotel, všechny registrace a všechno se prostě v 15-16 postarat. A mě to dělalo strašnou radost a ty peníze jsem nepotřeboval, protože mě živili rodiče a říkal jsem si, hele, třeba jednou. No a postupem času se to tak nějak vyvíjelo, že jsme vlastně udělali první florbalový camp. V roce 2020 budeme mít čtvrtý ročník a tam už nějaká ziskovost je, tam už s tím prostě už mnohem víc práce, je tam mnohem větší zodpovědnost, bereme si na týden, máme děcka ve dvou městech v České republice, rádi bychom se rozrostli dál do Evropy a tam už nějaká ziskovost je a ty další projekty jsou stavěný tak, aby to všechno dávalo dohromady smysl a mělo to nějaké napojení na sebe, kdy vlastně hráčskou akademii se snažíme rozvíjet jednu věc, kempem druhou věc a ti hráči potom mají možnost nás reprezentovat v našich týmech a zároveň být součástí naší agentury, která se teďka připravuje a měla by vlastně hráčům neexistují něco jako individuální spolupráce, jenom ti nejlepší mají individuální spolupráce ve florbale a my se to snažíme. Co myslíš s tím individuální spolupráce? Se značkama, když jo, minimálně tady tohle jako je sponzor. Přesně tak, jo, že tady tohle je dobrý krok k tomu, aby ti hráči, protože tomu věnují víc a víc času. Dřív to bylo, že se trénovalo v Superlize dvakrát, teď se trénuje pomalu každý den. A jak tomu věnují víc a víc času, tak nemít z toho vůbec nic a jenom dobrý pocit, spoustu hráčů brzdí a spousta hráčů kvůli tomu skončí. Takže pokud minimálně bude nějaký prostě formou barteru, že dostanou oblečení nebo tak, tak si myslím, že spoustu lidí, spoustu těch hráčů by to u toho sportu zase mohlo udržet. Takže chci, aby celý ten projekt měl takovou nějakou společnou návaznost na sebe. Máš někoho, kdo ti tady s tímhle pomáhá, co se týká právě těch, a nemyslím teďka jenom v té operativě, jako zajišťování profesionálních partnerů a tak dále, dotáhnout do toho nějaké peníze, ale myslím třeba, kdo ti třeba poradí nějakou odborností, někdo, kdo už něco podobného zažil. Je někdo takový? Můj táta. Ale jako přicházet na všechno sám jako musí být docela hodně složité a časově náročné, přitom už to jsou věci, které si myslím, že už budou třeba vymyšlené z jiných sportů. Určitě dostávám rady od spoustu takhle lidí, kolem kterých se jako pohybuju a já jsem takový v tomhle hodně palečatý, že já si na spoustu věcí potřebuji sám přijít a sám si třeba namlet hubu a říct si, tady tohle prostě bylo špatně, musím to udělat jinak. Na druhou stranu spoustu rad jako přijmu a řeknu, hele, to je fakt jako dobrý a tohle nám může hodně usnadnit práci, takže rad dostávám spoustu a tak nějak se to snažím třídit mezi to, co mě dává smysl a co mě smysl úplně nedává. Zmínil jsi tvého tátu, v čem ti teda pomáhá? Nebo jaké on má zkušenosti, které ti předává? Táta je obchodní manažer firmy a pohybuje se v tom dlouho, takže takže z toho obchodního hlediska. Přesně tak. Jako manažer prostě se umět pohybovat v tom světě toho biznesu a tak. A kdybys to zakládal dneska, je něco, co bys si udělal jinak, kde si říkáš, tam jsem udělal 1000 chyb a prostě jsem si mohl ulehčit práci úplně nějak jinak, kdybych to udělal? Asi ani ne. Já jsem s tím, já mám takový štěstí, že ve světě těch mladých podnikatelů se hrozně mluví o slově fuck up. Něco se podělá, já se z toho naučím a příště to udělám jinak. A já mám
pocit, jak kdybych nefakapoval. Já prostě neříkám, že mě všechno vyšlo tak, jak úplně perfektně, jak bych si představoval. Něco prostě trvalo díl. Říkal jsem si, hele, to bych chtěl mít za měsíc hotový, trvalo to 2 roky. Mm-hmm. Ale mám pocit, že to byla taková nějaká přirozená cesta, která tomu dala tu tvář, kterou tu, ten projekt prostě potřebuje. Takže zatím z toho, co se mě tak doteď povedlo, tak bych asi... Teď si myslím, že bych nic neudělal jinak. Nebo jako jsem rád za to, že se stalo to, co se stalo, protože něco nás prostě naučilo. Mm-hmm. A prostě normálně to. Přirozený vývoj, nedla z toho žádnou přesně prostě koubojku. Jak zvládáš vést tady tuhle celou věc, ten projekt a ještě vlastně u toho hrát? A ještě chodíš do školy? Studuju vysokou teďka. Aha. Denní studium? Denní studium. Aha. Tak jak to všechno zvládáš? Jak vypadá takový tvůj den prostě? Já jsem teďka nad tímhle hodně přemýšlel, protože jsem taky nedávno v jednom rozhovoru tady tahle otázka padla a já jsem moc nevěděl, jak jim na to odpovědět, tak jsem si říkal, připravím se to nějak do budoucna. Jsem rád, že jsi na to zeptal. A já jsem si řekl, že v momentě, kdy budu schopen skloubit v jednom dni školu, své projekty a floorball, tak se tomu dám 5 a do té doby to jsem schopný jako dělat a nepotřebuju si říct, hele, teď už toho mám moc, teď bych prostě něco měl ubrat a tak. Takže teď to schopen jsem a já většinou to mám tak, že dopoledne víceméně mám školu. V těch odpoledních hodinách se snažím věnovat projektům, případně nějakému individuálnímu tréninku a večer mám florbalový trénink. Mm-hmm. Je to dost stereotypní den, ale zatím mě to asi baví. Jasně. Tak každý den je většinou normálně stereotypní člověk. Ne všichni lidi chtějí mít věci, které jsou po každé jiné, každý den jiné. Prostě ono je to hodně vyčerpávající, takže jakási ta dávka toho stereotypu si myslím, že je vždycky právě na místě. A jak vypadají třeba tvoje víkendy? Hodíš tašku a jdeš hrát na zápas nebo něco podobného a potom relaxuješ celý den, anebo právě odpočíváš tím aktivním způsobem, že pořád musíš něco dělat i přes víkend? Já mám takový dvě období. Jedno, kdy se mi chce, jedno, kdy se mi nechce. A myslím si, že si dost jsem schopný ty věci přizpůsobit tak, že když zrovna v ten den prostě na to nemám náladu to dělat, tak to nelámu přes kouk, protože vím, že by ten den nebyl úplně produktivní. Takže radši si dám prostě voraz, když si řeknu, že toho mám hodně a udělám to den další. Takže i ty ty víkendy jsou hodně individuální, protože jeden víkend, jak říkáš, prostě hrajeme zápas a já jsem schopný předtím si udělat všechno, co potřebuju, a další víkend je to naopak, hrajeme zápas a mně se vůbec nic nechce, radši budu ležet, kouknu na film a prostě udělám si pohodu. Mm-hmm. U toho florbalu myslíš, že to je sport, který je na začátku, že prostě se teprve teď začíná nějak dostávat do popředí a pořádně se vyvíjet? A nebo je to něco, co tady bylo už dávno, kdysi dlouhodobě a akorát si toho prostě lidi normálně nevšimli, protože se o tom tak nemluvilo? Tak myslím si, že historie florbalu v Česku je nějakých 25 let, nebo zhruba ty kluby loni slavily 25 let, takže těžko říct, jestli je 25 let začátek, nebo jestli 25 let je už lehce vyspělej sport. Pokud to budu srovnávat se zaběhlýma sportama, tak je to asi úplně jako řekl bych startup, ale je sportovní startup je florbal. Ale na florbal se nakupí nebo teďka je tam má spoustu mladých dětí, kteří prostě florbal není úplně drahý sport ze začátku, kdy stačí ti hokejka, tričko, kraťasy a boty. A to florbalu jako pomáhá. A navíc si myslím, že myslím si, že to je tak středně vyspělej sport, abych ti odpověděl na otázku. Jo? Že to není úplně nějak vyspělej a myslím si, že má spoustu věcí, které, když se budou ladit líp, než se dělají třeba doteď za mě, tak to může hodně vzkvětat. Na druhou stranu, furt je to amatérský sport. Takže minulý týden jsem tady měl jednoho olympionika v triatlonu a ten právě začal ve 14, v 15, to jako vzal všecko vážně a začal to dělat profesionálně a i tak se dostal na 3 olympijské hry. A právě se ptám, jak je to, jestli i florbal je takový, že se dá v 15 začít a být někde na vrcholu, anebo už je to prostě tak vyspělý sport, že pokud nezačneš v 5 letech, tak prostě to nikdy nedoženeš. Dá se to. A je to těžší, ale určitě se to dá. Myslím si, že to není nemožný, aby v 15 letech se propracoval prostě do superligového týmu. Mhm.
Takže to možná právě tady tohle napovídá o tom, jak moc třeba je ten sport vyspělý nebo není vyspělý, jestli se dá prostě v těch 15 ještě do toho skočit a ještě něco dostat se na vrchol. Jo, se nedá, myslím si, že zatím dá. A jo, je to sport, kde jsou, asi tam není moc peněz, to znamená, že ten sportovec prostě, i když hraje nejvyšší soutěž, je jeden z nejlepších, tak je problém se uživit. Otázkou je, jestli tam není moc peněz, anebo jestli ty kluby nechtějí zatím investovat do hráčů, kteří za ně hrají. Jo? Není moc peněz pro hráče. Takhle bych to asi řekl. Jo. Myslím si, že není, že peníze tam jsou, nebo já si myslím, že tam peníze jsou, ale ty kluby vzhledem k tomu, že to není 100 let zaběhlej sport a ti hráči nemají požadavky toho, kdy jdou hrát do Superligy, tak si nepřijdou hráči a neřeknou, já potřebuju peníze, jinak prostě tady hrát nebudu. Mm-hmm. Takže jsou zvyklí na to, že peníze nemají a dost možná si myslím, že ty kluby tady tohodle využívají a nemají potřebu jim je nabízet. Všichni teď nějak víme, že se musíme zajišťovat do budoucna, musíme se zajistit na důchod, musíme se zajistit další zdroj příjmu. Co když přijdeme o své zaměstnání, co když přijdeme o podnikání, co když přijdeme o ten náš hlavní příjem, který máme, který do kasy rodiny přinášíme. A co když nebudeme mít jednou vůbec na důchod a žádných se prostě nedočkáme, když budeme starší, když budeme v důchodovém věku. A nemovitosti jsou vynikající investice, která splňuje všechny tyto věci. Podívej se na web bohatydikyrealitam.cz, www.bohatydikyrealitam.cz. Jsou tam výuková videa ohledně toho, jak funguje 18-letý nemovitostní cyklus, jak spočítat návratnost investice, když investujeme do nemovitosti. A je tam plno dalších zajímavých věcí, jako e-book bohatydikyrealitam.cz, kde popisuju sílu inflace, 18-letý nemovitostní cyklus, více dohloubky. A je tam taky trénink pro investory, výdělečná nemovitost. Podívej se na web bohatydikyrealitam.cz. Přinejmenším tam vlož aspoň svůj e-mail a budeš přímo ode mě dostávat tipy a zkušenosti ohledně investování do nemovitostí bohatydikyrealitam.cz. Se ti hráči vlastně sami sebe poškozují tímhle. Dá se to tak říct. Já si myslím, že to v některých chvílích tomu florbalu pomáhá, že se z toho nestává úplně komerční sport, že by se prostě řešil ten tady tihle přehodí jeho nabídku, protože mají víc peněz a takhle, ale na druhou stranu si myslím, že ti hráči jsou na to tak navyknutí, že prostě nepožadují peníze a ty kluby, když nikdo to nepožaduje, tak nemají asi ani potřebu jim prostě ty peníze nabízet. Jo? Mm-hmm. Za chvíli se dostaneme k Wirewood. Je docela zajímavý tež projekt a produkt, ale mě by ještě zajímalo, když nás třeba teďka někdo sleduje a je třeba z Brna, tak kde se dá přihlásit, kde se dá zajít na floorball, kde třeba rodič může přihlásit svoje dítě, anebo někomu je 15 a říká si fajn, inspiroval jsem, chci to zkusit. Určitě k nám do klubu. Kde? Hattrick Brno a sídlíme na Lesné, ale myslím si, že že v Brně jsou tři kluby, které dávají smysl a jsme tak dobře rozdělení, že podle lokalit asi většinou to bude nějaká spádovost a rodiče budou vybírat primárně minimálně ze začátku tady tohle, ale v současné chvíli jsme jediný superligový tým v Brně. Mm-hmm. Takže jediný superligový tým jste právě vy tady v Brně. Kolik se tam třeba platí za to, jestli to nevím představit? Třeba přijdu, je mi 12 a říkám rodičovi, připravte si peněženku, stojí to tolik a tolik. Tak jaké tam jsou vlastně ty výdaje? Takhle, výdaje v podstatě, které jsou, co se týká toho klubu, tak se to pohybuje okolo 10 000 na rok, s tím, že vlastně my máme sezonu od září do května, ale pak je nějaká období letní přípravy, kdy to vlastně do toho roku zapadá a trénujeme vždycky v hale, takže nemusíme mít žádný zimní pauzy a něco jako ve fotbale a to vychází zhruba na těch 10 000, no a potom výbava se prostě pohybuje okolo 1500 až 4 000 za hokejku. A dobře. Nějaký tenisky, které je asi a tričko. Uhum. A trénujete teda už 4x týdně plus jeden zápas. Je to tak. Takže jako skoro každý den je to docela hodně náročné asi a intenzivní, že to začíná být, že? Myslím si, že pro nás, pro studenty je to ještě jakž tak skloubitelný, ale pokud už já mám spoluhráče v mužích, kteří mají rodinu a k tomu pracují, tak si myslím, že to je potom náročnější.
Teďka probíhá něco ve florbale v televizi každou chvíli. Si něco hraje, nějaký zápas. A to mě právě překvapilo, že vlastně já si říkám, OK, tak to bude nějaký hokej, ale ty týmy mi přijdou trošku zvláštní. Jako jo. Nejsou to ty hokejové týmy a pak se dívám, to je florbal vlastně. Takže vlastně až teďka se to dostává nějak do televize, do popředí, že ten sport. Zrovna dneska máme televizní utkání, tak se sledujeme. S kým hrajete? S Pražákama. Black Angels. Black Angels, Pražáci. A vy se oficiálně teda jmenujete jak? Hattrick Brno. Hattrick Brno se přímo jmenujete. Jo. Ten váš klub. Dobře. Kolik vás je těch klubů v lize u nás? V Superlize. 14? 14. Já mám právě kamaráda v Ostravě a jeho syn začal hrát ve Finsku. Hmm. Ještě chodí na základku a prý ho draftovali do Finska. Takže vidím, že i taková ta už i rivalita vlastně mezi těmi státy už existuje jako v jiných sportech. Já si myslím, že tady tohle takový to Finsko, Švédsko, Švýcarsko, což jsou vlastně tři asi nejlepší země ve florbale, tak společně s mým kamarádem jsme před dvoma rokama jsme byli na stáži ve Švédsku a myslím si, že ať to zní jakkoliv, tak nějakým způsobem jsme tohle odstartovali právě pro tady ty mladý kluky, protože dřív to vůbec nebylo. Jo? Odcházeli ti to čeští hráči, odcházeli do top zahraničních lig a to byl jakýsi draft, ale potom tady tohle bylo v podstatě z ničeho nic, dva 17-16 letí kluci vyrazili na stáž do Švédska, kde jsme strávili půl roku a rok a to byl takový nějaký impuls pro všechny ty mladší, že ono to jde, stačí o to se prostě víc zajímat, kontaktovat nějaký klub a oni vás rádi vezmou a rádi prostě budou, když poznáte jejich kulturu a to, jak se ten florbal hraje tam, takže věřím, že jsme to nějakým způsobem nastartovali a že teďka to bude pravidelnější u všech. No. Mm-hmm. Dobře, pojďme teďka k biznisu. Werewood. Já jsem se díval na obrázky, je to docela zajímavé. Mohl bys k tomu teda něco říct, co to vlastně je za zboží, co to... Vy jste vlastně taková, ty jsi mi to říkala před natáčením, že to je taková světová premiéra. Jo. No, minimálně při tom, když jsme to zakládali, tak jsme byli, teď nevím, jestli vznikla někde na světě nějaká konkurence, ale myslím si, že ne. Je to, v tuhle chvíli máme jeden náš produkt, jsou to dřevěný batohy, jsou to vlastně první celodřevěný batohy na světě. Vzniklo to zhruba před rokem a půl, kdy já jsem měl v pokoji lékárničku z 60. let od babičky a měl jsem to udělaný jako skříňku. No a v podstatě mě už se do toho pokoje hrozně nehodila. Já jsem si říkal, co teď s tím? Mám to schovat někam prostě, nebo z toho něco udělat? A já jsem, bylo to takový období, kdy jsem hledal nějaký cool batoh. No a já jsem si řekl, že vezmu popruhy ze starého batohu, ustřihl jsem je, přidělal jsem je šroubkama k tomu, k té dřevěné prostě krabičce a vznikl jakýsi první batoh. Prostě neřešil jsem vůbec to, jak ten batoh bude vypadat, ještě jsem vlastně přidal zámek, aby se mě do toho batohu nikdo nedostal, protože to mělo otvírání z přední strany, no a vrátil jsem do města. A měl jsem sluchátka, vypnutou hudbu, a abych poslouchal to, co si o tom lidi říkají. Zbudil to velkou pozornost, dostal jsem zadarmo hranolky, vyfotil se se mnou spousta holek a říkal jsem, hele, tady tohle mě dává smysl. A nemáš ještě třeba, jestli nás poslouchají holky a chcou, se s nimi kluci fotí, nemáš něco takového taky? Určitě. Můžeš zkusit i tenhle ten batoh? Přesně tak, i tady tenhle. On to funguje na obě strany. Přesně tak. Okay. Takže jsem... Hranolky, měl jsem dobrý holky, pocit, pár fotek, šel si. Dobrý. Tam tě napadlo, že by to mohl být biznes? Tam mě napadlo, že... Protože jsem měl spoustu kamarádů, kteří mi říkali, hele, to chci taky. Já říkám, já jsem měl jednu skřínku doma, já prostě to nejsem schopný vyrábět a já nejsem úplně manuálně zručný, že bych ty batohy stloukal sám a teďka řekl, hele, tady máš jeden prostě vydřevěný batoh. Tak jsem poznal svého společníka Pecu, který z hodou okolností studuje produktový design a rodiče mají firmu, která vyrábí dřevěný mobiliář. Tady kousíček od Brna a on je milovník dřeva, vymyslel svoji lavičku, vymyslel svoje hodiny a právě vymyslel ve spolupráci nějak se mnou, jsme vymysleli tady tenhle batoh a on byl ten, který ten batoh dotáhl přes asi
pět dalších prototypů do finálního produktu, který v tuhle chvíli nabízíme našim zákazníkům. Mm-hmm. Podívejte se na webovou stránku woodbag.cz, to je www.dbag.cz a tady jsou obrázky produktu a jsou tady vlastně, je tady, kolik tady je vlastně modelů? Je tady jeden model ve čtyřech provedeních? Je to jeden model ve třech provedeních, kdy my vlastně každý ten model je z jiného dřeva. Uh-huh. A kolik to váží? Zhruba kilo. Kilo není zas tak moc. Jako oproti normálnímu batohu je to hodně, ale není to zas taková velká váha, aby člověk prostě 5 kilo na sobě každý unese, takže když do něho dá 4 kila, je to úplně v pohodě. Myslím si, že kilo takhle, když bys mi řekl, hele, mám kilo, batoh, který váží kilo, tak si řeknu, to je jako takový nějaký hraniční, ale pak, když jsem si zjišťoval, kolik váží ostatní batohy, tak je to 750-800 gramů, takže, takže to kilo není fakt taková, není hodně, není a člověk, když si to vyzkouší, tak dost možná má v hlavě zafixovaný, je to dřevěný batoh, bude to těžký a najednou ho teďka si řekne, tyjo, to vůbec nic neváží. Takže očekávání je, že to je těžké a naopak ho to vždycky překvapí přesně spíše tak, tím pozitivním způsobem. Vy vážíte do zahraničí? Nebo takhle, kolik vlastně takových produktů se prodá za rok? No, vzhledem k tomu, že jsme v červnu vlastně jsme spouštěli první předprodej, kde jsme prodali zhruba 30 kusů. A hned bylo to prostě vyprodáno během pár dnů a my jsme si řekli... V červnu před rokem? Ne, v červnu teďka v roce 2019. A řekli jsme si, jsme to schopni vyrábět v takovém množství, jsme schopni těm lidem prostě dodávat to tak, jak jsme si předem řekli, že do 3 týdnů máte batoh u sebe. Jsme měli malou dílničku, kde pracoval jeden člověk a zjistili jsme, že nejsme, protože furt jsme závisí na nějakých externích dodavatelech, kteří všechno to, jsou to lokální firmy okolí Brna a kteří prostě, když nám nedodají včas, tak se to celý nějakým způsobem zbrzdí, ale ani to by nebyl ten problém, že my sami nejsme schopni, nemáme, vzhledem k tomu, že to je nějaká světová premiéra a není, nejsou k dispozici šablony na to, všemožný lisy, tak všechno to tak děláme nějak na koleni a snažíme se furt to vylepšovat a vylepšovat tu výrobu, aby to bylo snažší a snažší. První batoh vznikal tak, že prostě fakt měl člověk dvě ruce a sloukal to dvěma rukama. Teďka ty další batohy, teď už si sami vymýšlíme šablony, sami si vymýšlíme nějaký věci, které nám to usnadní a hlavně urychlí tu výrobu. Takže nějaké stroje hledáte, nějaké tak, stroje, které, tak. Jo? A jaké stroje používáte? Odkud přišly ty stroje? Jsou to z nějaké linky, anebo jste si to udělali sami? Ono možná by bylo úplně nejsnazší z linky, ale vzhledem k tomu, že máme nějaký omezený kapitál, tak prostě nejsme schopni investovat 500 000 do nějakého lisu, který by nám hrozně pomohl, ale snažíme se hledat řešení, které můžou ten lis nahradit a můžeme si je vyrobit třeba z toho, co prostě člověk najde doma. Takže první objednávky, jak jste to spustili, bylo 30 kusů? Bylo 30 kusů. Jak jste to ustáli? Trvalo nám to, ale volali jsme vlastně těm lidem a ti lidi, vzhledem k tomu, že ten batoh se jim asi fakt líbil, tak to chápali a řekli, já si prostě na něj počkám. Takže měli jsme snad prostě na konci srpna, jsme to tak nějak všechno dořešili a řekli jsme si, teď to stopneme a musíme prostě vyladit tady tohle, aby se tady tohle už nestalo. Dva a půl měsíce nám trvalo, než jsme překopali kompletně celý web a e-shop, aby to prostě šlo s nějakým tím, jak se my chceme lidem prezentovat. A hlavně jsme museli podchytit tu stránku výroby, aby to už nebyl amatérismus, kdy svorkama s 8 nebo 9 svorkama svorkuješ batoh, aby byl prostě zpevněný na 2 dny. Že jo? Takže to bylo to, co jsme 2,5 měsíce, na čem jsme makali a v polovině listopadu jsme to spustili znova a teďka přijímáme objednávky a budeme se snažit dodat všem krásný dárky na Vánoce. A jak dlouho to teďka bude trvat udělat takový jeden batoh? Kdybych měl teďka říct, že máme všechny materiál k dispozici a máme vyrobit jeden batoh, tak si myslím, že jeden batoh bude trvat zhruba 3 až 4 dny s tím, že to není, že pracuješ jenom na jednom batohu.
Jo, ten batoh musí zhruba den schnout a je tam jako takových víc fází, takže ten batoh zhruba za ty 4 dny by mohl vzniknout a my garantujeme dodání zhruba do 3 týdnů. A máte spíše objednávky po České republice nebo i ze zahraničí? Zatím jsme jenom po Česku, protože nemáme ani přeložený e-shop do angličtiny, ale je to další jako fáze, na který prostě teďka se pracuje, že bychom víme, že ten zahraniční trh je pro nás možná zajímavější, protože to není úplně levný produkt a je to takovej, já mám pocit, že spousta Čechů je hodně konzervativních a myslím si, že to není úplně něco pro ně, ale třeba se pletu a třeba budeme mít úspěchy v Česku. Třeba 3850 korun za batoh, jako není úplně málo, to je jasný, ale na druhou stranu člověk ví, že si kupuje něco, co je trošku neobvyklé. Jo, kdyby si chtěl koupit jenom něco, co stojí pár set korun, tak vůbec takové věci nehledá a podívat se do supermarketu někde na nějaké slevy. Takže záleží na koho si zase asi míří celkově, že? Jaké máte tady s tímhle ambice, s těma batohama? Já to beru, řekl bych, jako hobby cíl? Projekt. Nějaký cíl, ale... finance? Jako, že byste si řekli, chceme mít do roka třeba, já nevím, měsíčně 100 kusů na odbytu a tolik chceme vydělat a takový obrat a tak dále a tak dále. Vzhledem k tomu, že jsme teďka začali, tak nemáme žádný takový nějaký business plán, abych řekl, chceme to být tak a tak a tak a tak. Ale chceme, aby se jich prodalo co nejvíc a co možná nejzajímavějším lidem. Takže to je asi takový nějaký hodně asi obecný cíl. Možná chtěl slyšet něco konkrétnějšího, ale to je zatím takový nějaký jediný cíl, který my máme a chceme to prostě posouvat dál a dál, aby ty lidi. My bojujeme s jedním velkým problémem a že lidi mají předtuchy o tom, že dřevěný batoh bude těžký, nepohodlný a vlastně nepraktický. A já tohle jsem si myslel úplně to stejný, jsem si myslel taky, takže já je naprosto chápu, ale potom, co jsme ten rok a půl vyvíjeli, tak jsem zjistil, že to fakt tak není a že ten batoh je pohodlný, není těžký a je praktický, protože člověk, když využije ten pevný prostor, který ten batoh má, tak si myslím, že mu to přinese určitě plusy. Protože já tam vlastně do toho batohu můžu dát něco, co je křehké, třeba tady foťák, kameru, notebook nebo něco, elektroniku a nemusím mít do toho strach, že se to nějak poláme nebo něco, že? Nebo i vlastně věci do školy, ne? Nebo prostě do práce nějaké papíry, jo? Nemusím mít strach z oslích rohů, jak normálního batohu, takže vlastně si to drží v pořád tu svoji strukturu. Takže z tohohle hlediska to asi dává smysl, bych řekl. Já jsem tady nad tímhle jsem hodně přemýšlel, že já když jsem měl původně klasický batoh, tak první, co bylo, já jsem ráno jsem klasicky zaspal, vzal jsem prostě věci, takhle jsem to do toho batohu zhrábl a šel jsem. Do toho batohu tohle nejde, tam jako nemůžeš takhle vzít věci a zhrábnout je, protože se to do toho batohu, no, není nafukovací a nevleze se to do něj tolik. Mm-hmm. Ale ty věci se do něj vlezou, když člověk nad tím začne přemýšlet. Takže ten vnitřní prostor, my se snažíme tomu dávat nějaký custom systém, vyrábíme do toho kastl na pivo a udělat to tak, aby ty lidi to, jakoby si v podstatě ten batoh personifikovali, aby co jim je, co nejvíc využívají, tak to měli. A je to takový Tetris vevnitř. Takže ty, když přemýšlíš nad tím, jak se to tam poskládáš, tak se ti do toho vleze fakt hafo věcí. Ale není to tak, že vezmeš a zhodíš. Na druhou stranu nezmačkají se ti v tom papíry tak, jak klasický. Že? Takže... Přemýšlíte, že třeba expandujete tu svoje výrobky, to znamená, že obohatíte jeden batoh třeba ještě něčím dalším, menším, větším, něco na notebook třeba. Jo, to je teďka v procesu, teďka vymýšlíme menší, nebo pracujeme na vývoji menší varianty, říkáme tomu dámská varianta, ale myslím si, že i tohle není úplně špatný pro holky, ale chceme udělat nějakou menší variantu a chceme udělat tenčí variantu, která by byla jenom právě jakoby notebooková na záda. Kde sídlíte tady v Brně? Nebo máte nějaký showroom, kde se člověk může podívat? To možná bys potom nějak na to navázal. Já jsem vlastně stále u vzniku obchodu showroom, který má právě sídlo v Brně a nějakým způsobem je to i prezentace pro Woodbagy, kde můžou lidi Woodbag najít a na něj mrknout. Máme i showroom v Ostravě, kde jsme součástí Lesoshopu a teďka hledáme ideální místo pro nás v Praze.
Dobře, takže od Woodbagu se teďka pomaličku dostáváme k showroomu. Co teda vlastně showroom znamená, nebo co vlastně showroom je tam, člověk tam může najít? Showroom. Počkej, ještě taková maličkost, to je třetí taková docela velká věc, tebe teprve 19 roku, kdy jsi s tím vlastně vším začal? Se vším jsem začal ve 14, kdy to tak nějak nakopl projekt Peaches. Mm-hmm. A před rokem a půl jsem začal s Woodbagama a před půl rokem jsem začal s showroomem. Okay. Takže to tak nějak jako etabluju. Yeah. Je to odstupňované, nebylo to všecko najednou. Začal jsi s tím vším sám, a nebo hned prostě z začátku si říkal, tak my si prostě si spolu sedneme, tak budeme spolu dělat, hele, tam Pepa, tam Franta, tam Tomáš, tam Lukáš a prostě jako jedna skupinka jste začali s těma projektama. Až vlastně na tady tenhle showroom jsem tak se vším nějak přišel sám, ale už v nějakém úplným zárodku se ke mně připojil minimálně jeden kamarád a u každého projektu to byl teda někdo jiný, ale postupně se tak nějak vytvářel tým lidí, kteří na tom projektu začali pracovat a bez nich by to asi ty projekty jako nebyly schopný se, neutáhl bych to sám, takhle bych to řekl, takže vždycky mám nějakého takového svého hlavního společníka a kde tady v showroom jsme vlastně zakládali ve třech, byl jsem to já, byl to Honza Sláma, který ho tady měl a byl to Standa Kurza, kterého jsem tady ještě neměl. Kterýho tady ještě neměl. Tak, pojďme se podívat na ten showroom teda. Je tady fotografie, webová stránka showroom.cz. Je to takový nějaký prostor, kde se prodávají věci, je to vlastně obchod, je to vlastně showroom a funguje to jako normální klasický retailový obchod? Jo, my jsme chtěli, ten obchod vznikal s tím, že já jsem měl problém, nebo my jsme měli problém najít ideální showroom pro batohy. A právě můj společník Standa se zabýval stejným problémem a on měl svoji značku oblečení a taky neměl ideální místo, kde by to oblečení mohl lidem prezentovat. Mm-hmm. Takže jsme společně nějak dali hlavy dohromady a řekli si, pojďme ukázat zlatý český ručičky a pojďme prezentovat všechny nebo zajímavé české značky, které by lidem neměly unikat a snažit se nějakým způsobem bojovat proti fast fashionu a zkusit ukázat to, že česká výroba je kvalitní. Mm-hmm. Fast fashion, co to je? To jsou obchody, řetězce, kde se prostě udělá miliony. Tam se jde na kvantitu. Přesně tak. Dobře, takže v showroomech se teda budou prodávat věci, které mají být dělané v Česku a měly by být dělané kvalitněji. Jo, je to tak? Jsou to český. Máte nějakou výběrovku v tom? Jsou to český značky, je to všechno šitý, ručně vyráběný v Česku. Jde to poznat na ceně, ale myslím si, že tam lidi rozeznají určitě i kvalitu, takže otázkou, jestli chceš podpořit českou nějakou výrobu nebo ne. A výběrovku. Určitě jsme si udělali nějaký seznam značek, který nám dávali v tomhle smysl, který se nám líbily a který by zapadaly do celého tady tohohle konceptu, protože v současné chvíli sdílíme prostory, tady kousíček ve škole, která byla 12 let opuštěna a teďka se z toho stává nějaký centrum, kam lidi můžou chodit za tancem, za baletem, jsou tam kanceláře, právě tam je součást toho je showroom. Takže vlastně vy vytváříte takový nějaký obchodní model nový. Nebo dá se to tak říct. Myslím si, že tady tyhle obchodní dům možná. Nejbližší takový nějaký slovo je nám concept store, ale my se od současných concept storeů chceme něčím lišit a já věřím, že se nám to v tuhle chvíli daří, protože my nejsme concept store, kde bys našel štendry s tričkama a musel hledat, co je to vlastně za značku. My každý té značce chceme dát co možná co nejvíc volnou ruku v tom, jak by se u nás mohli prezentovat, takže pak to tak i vypadá, kdy nemáme štendr, ale značka si tam dotáhne svoje vlastní mříže a trička si věsí na mříže, takže to je něco, co nás na
jako prezentuje. Takže vlastně vy nabízíte nějaký retailový prostor pro značky a vy si vybíráte, které značky by tam měly být, přesně nebo vy tak, si vybíráte. Prostě je to jasně dané, jsou to české, jsou to kvalitní značky a tak dále. Co se těch značek teda týká, já v tom musím říct, že nejsem vůbec expert, spíš teda úplný laik. Ale jsou to značky, které jsou třeba hodně známé, anebo to jsou spíš takové ty, o kterých nikdo nic neví a jenom fajnšmekři se vyznají? O spoustě značek nikdo nic neví a myslím si, že to je škoda. Mm-hmm. Je to takový, máme tam větší značky, máme tam i menší značky a myslím si, že člověk, který se nezabývá českou výrobou nebo českýma značkama, tak možná na nic nenarazí. A nebo jako nic z toho mu říkat nebude, ale myslím si, že to je právě škoda tady tohle. Takže to se snažíme nějakým způsobem podpořit a fakt nechceme spadnout do toho, kdy u nás bude milion produktů a člověk si bude muset hledat, ale rovnou když přijde k nám do obchodu, tak aby si řekl, tohle je pro mě a tam já přesně jako prostě mířím a tady tohle z toho si něco vyberu. Mm-hmm. Showroom teda pořádá i nějaké akce, takže to je vlastně i prostor pro sdružování nějak lidí, jako sociální prostor. Bývají tam jako třeba koncerty nebo výstavy nebo co tam jde? My jsme, určitě tady tohle je nějaký plán do budoucna, protože s celým jsme vlastně začali polovina září, začátek října, kdy jsme začali tady tenhle aktuální prostor řešit. Mm-hmm. A v tuhle chvíli my nechceme úplně, aby to bylo místo, kam lidi musí nutně přijít jenom zatím, aby si něco koupili. My nabízíme, máme fajn kafe, rádi těm lidem nabídneme kávu a rádi se s nimi jen tak popovídáme a chtěli bychom z toho vybudovat nějaký prostor, který, kam lidi budou chodit jen tak prostě posedět, pokecat a nebude to nic, kam bychom je nutili, hele, přijďte k nám a prostě bez trička neodejdete. Není to nákladné? Takový nějaký prostor vlastně mít a nabízet a vlastně vést, protože já si dokážu představit, že tam jsou značky, které prostě potřebují prodávat, je to prostě biznis pro vás taky, platíte tam elektřinu, plyn, pronájem, nevím, jestli to je vaše budova, ale prostě jsou tam prostě zatím peníze, takže když tam budou chodit lidi a prostě si posedí a chybí tam nějaký třeba nějaký biznis model, který by jasně vydělával, tak to může být problém do budoucna, nebude to udržitelné. Nebo mně jsou hrozně nesympatický obchody, kam já přijdu a kde mě prodavačka vezme a teďka mě prostě tahá po tom obchodu a říká, co pane, zkuste tady tohle, to je prostě geniální a zkuste tohle. A já radši budu mít, mě bude sympatičtější místo, kam já s kamarádama přijdu, sednu si, dám si kafe, pokecáme a ve finále zjistím, mě za tu půl hodinku, kterou tam sedíme, mě padne do oka nějaká mikina a já půjdu a prostě tu mikinu si koupím. Takže my tady v podstatě na tohle spolíháme, že my nechceme lidi tlačit do toho, aby lidi byli nuceni se u nás něco kupovat. My chceme, aby ty lidi přišli a nějakým způsobem tam prostě strávili fajn čas a třeba postupem času jim nějaká ta značka do toho do oka padne a řekne si, hele, tohle mě dává smysl a já to rád podpořím. Takže není to tak, že by primárně teďka za náma chodí zákazníci, kteří si chtějí něco koupit, ale my to se snažíme prezentovat ten prostor tak, že nemáš co dělat, jsi v Brně a chceš si zahřát a nechceš utratit miliony v kavárně, tak prostě přijít za náma, my si rádi pokecáme, vem kamarády a uděláme takovou nějakou, nazval bych to jako čilárna. Mm-hmm. Takže tam si člověk může jít přijít sednout a vyfasuje kávu, anebo tu kávu si kupuje, nebo jak to tam vlastně? Vyfasuje kávu. Fakt? Hezky, už se mohu někdy zastavit. A možná koupit nějaký tričko, vidíš to. A je to teda biznisově finančně udržitelné, tady tenhle ten model? Je. Viděli jste to v zahraničí třeba? Neviděli. Vás to napadlo? Tak nějak jsme, říkám, concept store vzniká spousta, jo. Myslím si, že teďka se s tím roztrhl pytel a každý prostě, kdo má nějakou svoji značku, tak si řekne, já si založím svůj vlastní obchod v podstatě a natáhnu tam další 4 kamarády, kteří značku mají a uděláme to, ale my se fakt snažíme, když tady na té první fotce vidí, že máme tady vlastně jeden klasický štendr a zbytek jsou takový jako hodně netradiční, nějaký stojany, který prostě mě dávají smysl a pokud tam přijdou dva kluci, kteří šijou motýl
dílky a budou to tam šít před těma lidma, tak i třeba těm lidem se to bude líbit. Jak bojujete teda s tím nájmem? Nebo ty značky vlastně přijdou a aby tam mohli vystavovat, tak vám platí? Jo, my máme pronájem fixní nájem. My máme fixní nájem a od toho se vlastně odráží to, kdy my máme otevřeno od 14 do 19, každý den pracovní. A teďka přidáváme nově i soboty. A máme tam prodavačku, která má znalost všech těch značek, aby byla schopna říct nějaký příběh, protože všechny ty české značky se snaží prezentovat svým příběhem, protože to není tak, že by si řekl, hele, budu ti potiskávat trička a teď je budu prodávat, ale většinou to mělo nějakou prostě hlubší story. A to je to, co vlastně ty značky si platí svůj prostor, protože většinou jsou to značky, které nemají na svůj vlastní kamenej obchod a platí si svůj prostor, který si můžou jakkoliv vyzdobit, aby prostě jim to, aby je to fakt prezentovalo, aby když jednou budou chtít založit svůj kamenej obchod, tak aby tohle bylo takový něco, kdy oni si ten kamenej obchod udělají u nás, my jim nabídneme prostor, oni si za něj zaplatí a platí si vlastně prodavačku, která se věnuje klientům, zákazníkům. Ještě teda mám pro tebe dvě poslední otázky, než skončíme rozhovor. A první je, přece jenom je to dost takových projektů, které bych řekl, že se chytly. Jo? Že to není jenom něco, že si člověk představí, možná tak na půl zkusí a potom na to zapomene za dva dny, ale jsou to prostě projekty, které tak samo jako Peaches, tak samo jako Wirewood, tak samo jako Showroom, které fungují a běží prostě dnes a vypadá to, že poběží i za nějakou dobu. Tak kde se inspiruješ? Já kdybych měl prezentovat všechny svý crazy nápady z hlavy, tak to bude hrozný. Tak to bude hrozný, takže já se snažím, mě napadá spousta věcí. Spousta z nich jsou úplný blbosti, spousta z nich jsou super crazy věci, jako například dřevěný batohy. A tak nějak furt, já jsem línej a jsem, řekl bych, vyčuraný. Já se snažím hledat ve všem nějaké jednoduché řešení. Jako já, když jsem měl například odvést pneumatiky a měl bych to tahat po dvou, tak já jsem vymyslel, jak to můžu vzít po čtyřech, abych se tam nemusel vracet zpátky a jít to na dvakrát. Takže to je něco, co mě hodně tady v tomhle... Já se snažím řešit problémy, se kterými se denně potkávám a snažím se ty problémy řešit jakoby biznesově. Takže potřeboval jsem crazy batoh a nemohl jsem ho najít, tak jsem si udělal vlastní. Máš u sebe někoho, kdo třeba... Já to totiž beru tak, že většinou ti lidi, kteří mají ty různé nápady, jsou strašně kreativní a tak, tak je tam trošku problém třeba s tou exekutivou. To znamená jít do akce a buh, buh, buh a jede to prostě. A je tam prostě proces, se nastaví a i za měsíc, i za rok, i za dva ten projekt pořád bude prostě šlapat a bude se zlepšovat. Ještě ten člověk, co má ty různé nápady a je strašně kreativní, tak třeba za pár měsíců toho nechá, protože už je to nuda a musí dělat zase něco nového dalšího. Jo, takže spolupracuji s někým takovým, kdo by... To já to mám přesně naopak. Já bych všechno realizoval a potřebuji nějakou brzdu u sebe. A většinou tou brzdou jsou moji kamarádi, moji rodiče, kteří mi řeknou, hele, tohle je fakt blbost. A nebo hele, tohle je dobrý a rád zrealizuj to. Takže já nemám problém táhnout ten projekt 2 roky, 5 let a nebo vůbec s ním začít. Ale mám problém to, abych nějakým způsobem si vyškatulkovat to, co dává smysl a bude dávat smysl za 2 roky a co je prostě teďka fakt jako, co se mně zdálo a řekl jsem si, že bych to hnedka ráno zrealizoval. Takže tady na tohle mám, jakoby jsou lidi kolem mě, kteří mě na to dají jejich objektivní názor. Prostě tvoje nějaké nejbližší okolí přirozené. Tak. Zajímavý. A co se týká těch nápadů, máš nějaký třeba proces, že bys říkal, dobře, tak těch 20 nápadů je blbost, z toho si vyberu i ten jeden, tak čistě spoláháš na tvoje prostředí. A nebo si prostě vybíráš, že si řekneš, tady prostě můžou být i peníze, takže zkusím tady tohle. A tohle je třeba úplná kravina, tohle se vůbec neuživí, na to se vykašlu. Já si vše píšu. Já jsem si založil jeden dokument, kam si píšu všechny své nápady a pak jednou za čas se vždycky na to podívám a tak nějak si to zpětně třeba zhrnu, něco, co mě napadlo před půl rokem. Zdálo se to potom
dvou dnech jsem zjistil, že to fakt je blbost. A tak se třeba teďka k tomu vrátím a řeknu si, hele, teď se za půl roku se změnila doba a mohlo by to dávat prostě těm lidem smysl. Takže mám takový nějaký soupis a občas, když mám večer čas, tak si ho pročítám a říkám si, co by se dalo vymýšlet dál a nedalo, protože mám hrozný štěstí v tom, že na každý ten projekt, se kterým jsem začal, se nakoupila velká spousta lidí, kteří třeba dobrovolně jenom pomáhají a ten projekt společně posouváme dál, že to není to, že bych já nesl prostě na zádech teďka dva až tři projekty a když bych já prostě ztroskotal, tak ten projekt ztroskotá, ale jsou prostě lidi, kteří každý má nějakou svoji pozici a každý na tom pracuje nějak jinak a dává tomu to nejlepší, co on umí a to je to, co ty, mě to usnadňuje práci a ty projekty to posouvá dál a dál. Poslední otázka teda. Ty jsi rozjel už několik tady těchto těch věcí, aniž bys měl, nebo respektive aniž bys měl vzdělání, to právě ne, ale hodně se mluví o tom, že prostě vzdělání není nutné k podnikání, ale ty chodíš na vysokou. Jak se třeba na to díváš ty? K čemu počítáš, že ta vysoká ti třeba bude, nebo co vlastně studuješ a je to něco, co chceš dělat v budoucnu? Studuju ekonomku a věřím, že první, nebo doufám, že první dva semestry budou takový přečkávací, který je prostě potřeba projít a ty zbylý mě třeba v něčem dají nějaký nový rozhled. Neříkám, že to nutně potřebuju k tomu, co v životě budu dělat. Vím, co v životě chci dělat, ale říkám si, že třeba tady tohle může rozšířit nějaký můj jako obzor a můžu se na to dívat prostě i z jiného pohledu, než říkám, doteď jsem vždycky byl like a nerozuměl, potkal jsem spoustu kamarádů, kteří podnikali a něco z ekonomiky měli jako prostě nastudovaný a mluvili tak odborně, já jsem tady v tomhle mluvil jako like a říkal jsem si, tady tohle mě rozšíří prostě obzory. Aha, taková ta odbornost nějaká, že přesně chceš tak prostě mít, protože si myslíš, že ti to pomůže dál v tom podnikání. Říkal jsi, že víš, co chceš dělat. Co to je? Chci mít takovou, myslím si, že nejsem úplně ideální zaměstnanec, že bych byl schopný pro někoho jako jen tak pracovat a mít prostě někoho, kdo mě bude řídit to, co mám v tom daném dní udělat a nemám. Takže budu rád, když budou vznikat nějaký projekty pode mnou a já je budu moct nějakým způsobem řídit a rád spolupracuju s lidma, takže určitě něco mezi lidmi. Takže pořád podnikání. Přesně tak. Mm-hmm. Dobře. Tak jo, díky moc Jonáši, tohle byl Jonáš Kůra, náš dnešní host. Povídali jsme si o podnikání, povídali jsme si o florbalu, o sportu, což bylo pro mě hodně zajímavé, protože to je sport, o kterém já nevím teda skoro nic, i když jsem hrával hokej nějakou dobu. A Jonáši teda, já ti díky za to, že jsi přijmul tady pozvání k nám do studia. Já taky moc děkuju. A se všema se teďka loučíme, děkujeme za sledování až úplně do samotného závěru. Jinak tento podcast je možné sledovat na YouTube Adam Vojnar Anglie nebo na Spotify Adam Vojnar Podcast, na iTunes, Google Podcast a v podstatě úplně všude. Tak jo, díky, mějte se, ahoj. Ahoj.